takže tady v klubu Trezor nám to pomalu holis začíná užívat, což je moc dobře, protože nás čeká dnes večer hodně našlápnutá noc podání hitů 90. let a 80. samozřejmě jak zahraničních, tak i českých, na ty se chviličko vrhneme, a jinak od 12. hodiny, což je za půl hodinky, propihne tady na tanečním parketě několik tanečních vystoupení, takže ty si rozhodně, přátelé,